U dalšího rozhovoru po odehraném dvojutkání s pražským Bačisem mám u mikrofonu tentokrát hráče Martina Karpíčka. Ahoj Martine. Ahoj Harry, čau Gulici. Tak Martine, jak se máš? Jo, jde to. Jako všichni se oklepáváme z toho víkendu samozřejmě. Ale včera jsme byli v sauničce s klukama ve For Comfortu, zdravíme tam, bylo to super. A tak no. Po dobře odehraném předkole se Znojmem, které jste vlastně vyřadili 2-0 na zápasy, si vás vybral pražský Bačis. Jak hodnotíš jejich volbu? Jak to na tebe působí a proč si myslíš, že si vás vybrali? No, přímě jsme to nečekali. Čekali jsme spíš brněnské celky, aby se nemuselo cestovat, nebo třeba Ústí. Ale Bačis jsme upřímně nečekali. Ale asi si vybrali dobře, no. Co tak vidíme po těchto výsledcích. Odehráli jste vlastně první dvojutkání v sobotu a v neděli teď o víkendu v Praze. Zápasy dopadly tak, jak dopadly, konkrétně první sobotní zápas prohrou 17-1 a 11-4, tak pojďme to Martine rozebrat. Jak hodnotíš to první utkání? No, to první utkání byla prostě katastrofa, že co si budem. Nemůžeš vyhrát s jedním gólem a s dosaženými 17 prostě. Jak probíhala ta příprava na ten zápas? Já si myslím, že přípravu jsme nepodcenili. Na tréninkách jsme si simulovali jejich hru. Věděli jsme, co oni hrají, čeho jsou schopni. Takže přípravu bych v tom nevinil. Ale ten zápas, no prostě, dopadlo jak dopadlo. Co udělalo ve výsledku ten rozdíl? Ne každý přece měl čas sledovat to utkání, tak co nakonec dalo ráz tomu utkání? Jejich vysoká produktivita určitě, tohle jsme nečekali. Věděli jsme, že oni trestají chyby, dávají dost gólů, ale prostě každou chybu, co jsme mi udělali, oni z toho dali gól, no. Takže tak. Překvapil vás něčím Bačis? Nepřekvapilo, my jsme věděli, jak hrajou. Ale ta jejich produktivita, jako to bylo takové překvapení, že fakt každá chyba byl prostě gól, no. Takže vlastně rozhodující faktor nebyl ani nějaká fyzická nebo psychická připravenost, ale vyloženě jako individuální schopnost a nějaké proměňování šancí? Přesně jak říkáš, no. Samozřejmě Jurco v bráně, neskutečný borec. Nejlepší golman typ Sport Superligy zaslouženě, no. Pro naše diváky, mě osobně by to zajímalo, jak přece jenom bylo to první utkání čtvrtfinále, co se dělo při tom vývoj toho utkání na hřišti, na střídačce, jak probíhají, jak se tam mísí ty emoce? Tak první třetina mi přišla ještě v klidu, jsme všichni tomu ještě tak nějak věřili, že to dokážeme zvrátit. Po té začátek druhé třetiny už jsme si říkali, jako to bude tvrdý prostě. A bylo to tvrdý, no, 17 gólů dostat. To už jsme tam všichni tak pak jako trpěli a čekali jsme na konec utkání, no. Jak reagovali trenéři na vývoj utkání třeba mezi třetinami v kabině? Pan Bořecký nám chtěl vzít dodávky a odjet do Brna, ten to říkal jasně. Ale já si myslím, že se s tím taky potom smířili. Druhé utkání jste vlastně odehráli hned další den, konkrétně v neděli, vlastně ve stejný čas 5 hodin, tentokrát výsledek už na jednu stranu nebyl až tak hrozivý, nebylo to 17-1 a tentokrát opět to skončilo dvouciferným výsledkem, a tentokrát 11-4, tak co jste udělali jinak pro to druhé utkání? Řekli jsme si, jak to budeme hrát, že musíme změnit nějaké věci, mít klidnější rozehrávku, být zavřený trošku, nehrát tak otevřeně. A psychicky jsme se nastavovali, že do toho půjdeme jak do jiného zápasu. A stejně to skončilo tak, jak skončilo. Takže. Jak probíhá taková příprava? Sám jsem mluvil o nějaké psychické připravenosti, tak jak probíhá taková příprava mezi těmi jednotlivými utkáními, které jsou hodně rychle za sebou? Tak snažili jsme se z toho vyspat tak nějak. Ráno jsme šli na procházku, zahrali jsme si haka, šli jsme se sklouznout, někteří se šli vykoupat do Vltavy, konkrétně kapitán Adam Břouška a Oňa. Tak ty se šli vykoupat, ale očividně to nic nezměnilo, no. Pojďme se vrátit ještě k těm dvou utkáním v základní části, kdy to první jste vlastně prohráli těsně 2-3, vlastně gólem až ve třetí třetině, a to druhé už bylo trošku s větším rozdílem 1-8, které jste odehráli v Praze, ale přece jenom
tyto dvě utkání pořád nedosahují těch velkých rozdílů, jako co jste odehráli teď o víkendu, tak v čem se ty dvě utkání lišily? No, já jsem byl konkrétně jenom v Brně a v Brně nám přišlo, že nás akorát vychytal ten Jurco, že prostě tam měl tolik zákroků a nepředvedli něco jako světoborného. A v Praze jsem, jak říkám, nebyl, ale teďka v playoff Brci říkali, že prostě hráli ještě třikrát líp než základní části, že dokážou fakt zapnout a uvědomili si, čeho jsou si schopni. Bučis vlastně stanovil i rekord vlastně první ligy, jelikož skončil první po základní části jenom s jednou prohrou. Čím vlastně ten tým jako převyšuje všechny ostatní? Je to nějaká fyzická, psychická připravenost nebo nějaké nastavení? V čem přece jenom je to ke všemu i nováček ligy? Tak určitě mají kvalitní tým, super trenéra, Zálku, legenda českého florbalu, že jo? V bráně, nejlepšího golmana typ Sport Superligy. To asi o něčem vypovídá, no. Pojďme teďka ještě zhodnotit ten týmový výkon, konkrétně o tom víkendu, jak bys to zhodnotil jako z hlediska týmového výkonu? Tak těžko se to hodnotí. Můžeš to třeba zhodnotit od 1 do 10? 0,2 třeba. A svůj osobní výkon? Svůj osobní výkon, těžko se to hodnotí, no, jako gól jsem nedal na hřišti, naše lajna konkrétně dostala asi 9 gólů. Takže tvrdý prostě, no, tvrdý. Pojďme teď zapomenout na ty dvě utkání, co se staly, přece jenom je to minulost, ta už se nezmění, musíme se teďka koukat vlastně na utkání, které se odehraje teď v sobotu, případně i další utkání v neděli. Jaká je nyní atmosféra v týmu? Tak, ty včerejší samozřejmě určitě lepší. Chystáme se, že do toho vstupíme zase jak do nového zápasu, úplně něco jiného. Zkusíme, co bude v našich silách a určitě ještě zkusíme potrápit. Musíte teď hrát dva bank vlastně, hraje se na 3 vítězné zápasy. Bačis má vedení 2 zápasů, tak s čím budete do toho dalšího zápasu, do toho sobotního? Tak s tím, že budeme chtít vyhrát určitě. Na tréninkách se zkusíme připravit, odehrát si nějaký tréninky v tempu. Pár warzonů samozřejmě. Čau krťo. A tak no. Pojďme se ještě podívat na ostatní série ve čtvrtfinále, kdy kromě Bačisu s Gullivery vlastně, kteří vedou 2-0 na zápasy, tak vede 2-0 na zápasy ještě Ústí s Budějovicemi, kde ten vývoj vlastně nebyl tak jednoznačný, tak jak hodnotíš tuhle sérii? Já jsem viděl jenom nájezdy Ústí proti Budějkám a nevím, co o tom mám říct, bohužel jsem to nevěděl, ale tak nějak jsem čekal, že Ústí vyhraje a že Budějovice jsou ten nefavorit. Pak tady máme ještě dvě série vlastně dalších dvou brněnských celků, konkrétně Bulldogs, který hrají s Kladnem, tam je zatím série 1-1 na zápasy, a Hattrick, který hraje s Ostravskou Letkou, taky 1-1 na zápasy, kdy Hattrick dostal také celkem nelichotivý výsledek v tom nedělním utkání, tak jak hodnotíš tyhle dvě série? Tak Bulldogy s Kladnem jsem čekal, že to budou vyrovnané zápasy, se fanoušek může na to těšit. A Letka Hattrick, čekal jsem, že to bude jednoznačnější pro Hattrick, ale očividně ne, no. Letka vytáhla nějaký klenot a asi. Bude to ještě dlouhé pro ně. Bude to dlouhé, přesně. Ještě na závěr takhle, teď budete hrát o víkendu vlastně další utkání s Bačisem, bude to vlastně vabank, protože Bačis už má 2 matchboly. Co budete muset změnit, na co tam budete muset aplikovat, aby ta sezóna neskončila i v sobotu? Tak změnit, asi víc zavřít obranu, být produktivnější, dávat více gólů. Uvidíme, jestli budou mít Jurce samozřejmě. Uvidíme. Ale po těch dvou zápasech asi změnit úplně všechno, co by šlo. No. Poslední otázka, začíná nám tady na Sokole lehce pršet. Na co se budou moc diváci těšit na sobotní utkání? Tak když přijdete a uděláte velkou atmosféru, tak samozřejmě na tu atmosféru. Na to, že nemáme co ztratit, takže půjdeme úplně do plných, zkusíme říznout prostě. Hrajeme na Starý Vodově, takže pivo, párek určitě. A to vše. Tak jo, my se na vás budeme v sobotu těšit a doufám, že vás přijde co nejvíce.